Vážení, dobrý večer. Máme 21.35 a jsem to tady udělal, jo, zjistil závadu. Tak oni měli už prcháče, to nemají zasilikovaný, tak jsem si zasilikovat. To dělají prej sami. Já by museli platit. Tak to dali akorát majitele, měním sifon, řezovej, myčka už mu jde. Musel jsem přijít já, Paloušek. Normálně nevypouštěla vodu nic, Paloušek přišel a vypouští vodu. Asi mám zázračný. Kouknu a myčka se rozklepala a kratší začala fungovat. No. A jdeme na šelku, tam natankujem. Pojedem domů, kdo nemůže. Mám. Hello, I'm Kelly Family. You are Kathy Kelly. That's you. Adam. Thank you.
vážení. Na chvilku jsem tady. Já jdu nakoupit. Já jdu nakoupit chleba. Jsem zjistil, že mám natankováno a budu tankovat zítra. Já vám tady nechám puštěnou hudbu a jdeme.
cantaré en la copa que en la costa concluye. Vážení přátelé, jsem tady. Rozsvítíme si na fanouškách. Pěkný, musím jít na dleska. Mám tady vařič, mám tady grill, tak si grilluju. Až bude teplo, tak si něco ugrilluju. A když mi to vyjde, kamarádi jedou na ryby, příští týden, tak tam za nima přijedu. Musíme lanku navnadit. Krlovo celá. Tak, pojedem. Vážení, ať koupujem si kozlička, chleba jsem koupil. Dělám si topinky, mám tam pečáň jako jako nějaký jablský toustý. A jsou pikantní. A na to si dám kořlička. To bude dobrý. Tak pěkně. A kerem.
hodin, bar večer. Auto tak letí.
bohužel. Tady odmočíme, vlevo. A to je v nebuželí. Vážení přátelé a kamarádi, jsme v nebuželí, odpásám se, no. Ale je nám potvíčený kelí. Dneska jsem najel hodně málo. 70 na kilometru jenom, kdy najedu 300, 400, 500, takhle, nevěřu okolo komína, no, jak se říká. Takže, máma loučí, to se krásně, hodně zdravíčka a kola má dolů. Ne nahoru, klama dolů, mnoho šťastných kilometrů. Se všem Paloušek. Zdravím všechny řidiče, česáre mělní, kamčáky, kulatý lopatry, zdravím.
se měli dobře. Tak ahoj, mějte se krásně, ahoj, ahoj.